My hrajeme v Moravských Budějovicích jako na Pý Moravě, víš co, ale tam máme rekord, ty vole, tam máme rekord. Tam jsme strávili hodinu a tři čtvrtě na benzínce a dali jsme si každý tyhle čtyři piva a vykouřili jsme prostě, ale to je jedno. Prostě to bylo dobrý a jednou jsme tam hráli, bylo to perfektní a chcem tam hrát znova, protože... Na té Moravě. Protože se jmenujeme The... Jarek Nohavica a The Spankers. Ale ne, to je dobrý, ale je to dobrý, protože 19. července si tam zahrajeme znova. Ale ne, bude to fakt skvělý a přijďte, bude to lambáda, bude to nebetyčné. Rozumět jenom fanšmekři z Moravských Budějovic, protože všichni, co jste z Lažínek, přijďte do Moravských Budějovic na festival Proti proudu 2013. Ne, fakt opravdu, můj táta se narodil v Lažinkách, je to bezvadný. Miluju Moravu. Hele, bude to nebetyčná lambáda, prostě měli byste to zažít s náma, Moravský Budějovice budou vážně výbornost především. To je náš reper, on umí dobře mluvit. My se tam opravdu těšíme, protože tam máme vždycky dobrý koncert a jsou tam v pohodě people. Hele, Saša, naše kamarádka z Košic, vás pozve na koncert v Moravských Budějovicích 19. července. Košice jedou. No tak to určitě přijďte, bude to super. A všichni.